Ahoj, já se jmenuji Helča. Čau, já jsem Markéta. Já jsem Peťa. Věděla by si, na co se používá JavaScript? Jinak se jako, mě nějak jako JavaScript zatím jako nenavštívil, takže o něm nic nevím. Je to nějaký programátorský program. Checkitas je obrovská komunita nadšených lidí, kteří věří, že ženy mají v IT své místo. Už přes 2 roky pořádáme workshopy pro holky, kde vytváříme přátelské prostředí, kde je jakákoliv otázka vítaná. Letní škola je náš jedinečný projekt, který míříme na dívky, které teprve stojí před volbou budoucího povolání. Během týdne se budou mít dívky možnost seznámit s řadou zajímavých IT technologií, vývojem webových aplikací, grafickými aplikacemi nebo programováním pro Arduino. S letní školou nám pomáhá řada partnerů, je to jak Fakulta informatiky Masarykovy univerzity, na které letní škola probíhá, tak společnosti Honeywell, Vysoft a Siemens. Mé očekávání, že zkusím něco nového, nějaká inspirace a zkušenosti do života. Těším se, že tady vlastně poznám spoustu nových lidí a spoustu nových vedoucích. Myslím, že to jsou spíš ve výsledku kamarádi, protože tady všichni tykáme a je to hrozně pozitivní a milý prostředí. Honeywell podpořil Checkitas, protože je to skvělá iniciativa, která se snaží přiblížit IT holkám mladé generace a ukazuje jim, že IT a programování není nuda a není to jenom záležitost pánského světa. Na Checkitas se nám najviac páčilo to, že pristupujú a drivujú túto iniciatívu úplne ináč a používajú interaktívne metódy a tým pádom vzbudzujú záujem holiek o IT oblasť. Musím říct, že holky byly úžasné, jsou skvělí a talentovaní a my jsme je rádi podpořili. Bude to dneska strašně zajímavý pro vás, slibuju. Mně se líbilo, že vlastně partneři, kteří podporují Checkitas, se k nám chovali velmi vstřícně, ukázali nám spoustu svých technologií, vždycky tam bylo nějaké pohostinství. Podařilo se mi vyhrát tablet a sponzoroval ho Honeywell, čímž mu moc děkuju. Konkrétně jsem se naučila pracovat aspoň základy v HTML-ku, CSS-ku a JavaScriptě. A naučila jsem se to, že to není až taky těžké, ale dá se to zvládnout. Já jsem netušila, že se JavaScript tak prolíná prostě HTML a CSS, že to prostě má k sobě tak blízko, že jakoby díky tomu se dají rozpohybovat prostě webové stránky. Mi to vůbec nedocházelo jako do té doby. Letní školu bych doporučila určitě všem holkám v mým okolí, který mají aspoň nějaký vztah k IT, nebo je baví být na počítači, hrát hry, cokoliv, ať si to aspoň vyzkouší. Bylo tady spousta úžasných lidí, kteří nám šli vstřícným krokem pomoc a holky, myslím, že jsem tady našla spoustu super lidí, na který nikdy nezapomenu a tenhle týden byl prostě boží.